prázdnými tribunami. A jaké to bylo hrát takhle v Edenu, kde nikdo nebyl? Tak takový zvláštní, tak ale tak pro nás se nic nemění. První zápas je bylo 500 lidí, jaký to nebylo nic zvláštní. No. Jdeme do zápasu, chtěli jsme ho vyhrát, bohužel se to nepovedlo, je to playoff, to se prostě té hokej. Na začátku jste hráli hodně aktivně, dostali jste se do vedení. Čím to, že se vám to nepodařilo udržet? Čím to, že příliš dokázala takhle otočit? To já nevím, co na to říct, jako tady na to. Prostě je to hokej, já nevím, když to, jak vám to řeknu, ale prostě stává se to. Byla tam řada zbytečných vyloučení, mohlo to být i důvodem, kvůli kterému jste prohráli, protože potom si vyhrávají. Tak spíš to vypadalo, a nechci, abych nedostal nějakou pokutu, jo, ale spíš vypadalo, že jsou jakoby rozhodčí trošku na nás přísný, ale prostě to pískli, my už to nevrátíme. My jsme se víc hejbali, třeba ty fauly nebudou, já nevím, ale prostě stalo se to a je to 2-0, no. V závěru jste měli přesilovku 5-3, jaké byly pokyny od trenéru, jak jste se snažili sehrát? Jo, nevím, asi všechno na bránu. My jsme prohrávali o gol a potřebovali jsme dát gol. Jako tam se moc vymýšlet nedá, to je prostě... Jste se vrátil po zranění, teď jste odehrál další zápas, tak jak jste se cítil na ledě a... Tak já jsem vlastně týden jsem jakoby chyběl, ale já jak hraju hodně, jak se do toho rychle dostávám a... No, nevím, co bych se můžu říct. Celý den se vlastně nevědělo, jestli se bude hrát, jakým způsobem se bude hrát a vrůvnilo to nějak přípravu na ten zápas? Ne, my jsme se připravili jako, že se prostě bude hrát bez lidí a s tím jsme jako do toho šli. Teď se sice neví, jestli se bude hrát v Třebíči, ale pokud se bude hrát, tak jak se na ty zápasy připravit, v čem je Třebíč nejvíc nepříjemná, s jakými cíly tam pojedete? Tak my musíme vyhrát, jo, protože jakmile prohráme, tak je konec série a to nikdo nechce, takže my tam jedeme jenom vyhrát a jak oni jak by vyhráli ty dva zápasy tady, tak to můžeme udělat i tam.